Ale stejně jsem dělala všechno, co jste poradili a já už vlastně během toho prvního měsíce jsem, to ukážu, jsem teda vlastně splnila tu challenge na ty 3 000 euro. První měsíc jsem odevzdávala s tím, že jsem říkala, jo, takovýhle peníze jsem chtěla vždycky vydělat, ale dobrý, tak se mi to povedlo první měsíc a teď už to tak horký nebude. Ale vlastně tím, že ty klienty mám jako stále a i jsem zjistila, že mám když se to pak všechno sedlo, že mám i jako spoustu volného času, tak to mi dávalo možnost vydělat si ještě další peníze. Za mě určitě nejvíc mi dal první modul, protože ten je hodně o tom poznávání, o těch vědomostech, o tom, že nasáváme nové informace. Mimochodem, ten kurz je podle mě, já bych si ho koupila znova klidně jako za 2x takovou cenu, protože tu hodnotu prostě má. A mě to prostě změnilo život a já to můžu doporučit opravdu všem. Sedieť 8 hodín denne v zamestnaní do dôchodku a mať len 21 dní dovolenky za rok nechce asi nikto z nás. V tomto podcaste spovedám ženy, ktoré sa rozhodli vziať život do vlastných rúk a začali si zarábať z domu alebo z pláže ako virtuálne asistentky. Aj dnes vám jedna z nich prezradí, ako začínala, čo robí a ako môžete začať aj vy. Tak čaute všetci, vítajte opäť pri našom Pink podcaste. Ja som rada, že som si toto opäť obnovila po pol roku, čo sa mala narodila a konečne som si našla čas opäť na seba a na takéto rozprávanie s mojimi študentkami, s úspešnými virtuálnymi asistentkami, social media manažermi. A som rada, že dnes tu môžem so mnou privítať Ľudsku Plas, ktorá si urobila u nás social media manažera kurz a získala veľkú trofej za 3 000 eur za prvý mesiac, čo si zarobila svoje prvé peniaze. Takže verím, že tento podcast bude zaujímavý pre veľa z vás, verím, že pre všetkých. Takže poďme rovno na to. Ešte raz ťa tu vítam a teším sa, že si prijala pozvanie. Ahoj, já děkuji samozřejmě za pozvání a doufám, že nebudeme úplně vymluvený, protože mezi náma pravda je taková, že jsme akorát dokončili, teď jsme si přihodili role. Já jsem před chvilkou měla Kristýnku u sebe a teď mě má Kristýnka tady, takže a věřím, že to bude skvělý pro vás. Presne tak, natáčali sme ešte podcast vlastne pre Ľudsku, ktorý vám dám vlastne v odkaze v tomto podcaste, takže si potom môžete pozrieť aj ten pohľad z druhej strany. No poďme teda teraz na teba. Povedz nám niečo v úvode o sebe, o tvojej súčasnej práci, čiže čo aktuálne robíš, ako vyzerá tvoj možno bežný deň ako social media manažérka. Tak ještě jednou krásný den. Já jsem se rozhodla dělat na sebe, nebo takhle, měla jsem tu ambici vždycky, bylo to ve mně, a teda co bylo rozhodující, tak byla práce před otěhotněním, kde jsem, zrovna se objevil covid a já jsem otěhotněla a nechtěla jsem vlastně říkat první 3 měsíce, že jsem těhotná. A já jsem se nechtěla nechat očkovat, protože prostě v těch prvních měsících, protože jsem se bála, co to s tím plodem udělá, nebylo to ještě úplně vyzkoumaný. A já jsem za to zažila šikanu od svýho vedoucího, protože ten byl jako extrémní covid propagátor a takže v tomhle tom byla opravdu, nastala jako šikana, já jsem se strašně trápila a já jsem se rozhodla, že to už nikdy nechci podstoupit, protože jsem vlastně věděla, že jsem nikdy nechtěla úplně být zaměstnaná, že jsem vždycky chtěla vybudovat něco svýho a vydělávat lepší peníze než jako zaměstnanec. Takže to byla moje motivace pro to si udělat tento kurz. Uh-huh. Čiže momentálne si social media manažérka, ako sme povedali na začiatku. Popri tom robíš Ano. nejakú inú sféru, alebo ako vyzerá teraz momentálne to, čo robíš? Jsem zapomněla na zbytek otázky, omlouvám se. Pohode. Ano, jsem díky vám social media manažer a dělám ještě weby. A já jsem vlastně pracovala dřív ve společnosti, kde se tvořily weby, ale nebyla jsem tam v pozici, kdy bych si mohla vydělávat peněz jako můžu teď. Mm-hmm. A nechtěla jsem jít do toho někdy jako by po svojí ose, když jsem to uměla, protože jsem viděla, že už jsou přede mnou že je přede mnou spousta lidí, kteří jsou na tom už těma znalostma mnohem jako výš než já a věděla jsem, že si to potřebuju dohnat. A já jsem vlastně si udělala kurz Social Media Manager
To Mhm. jsem paradoxně, to už bylo teda po porodu. A paradoxně jsem dostala covid a já jsem si tím kurzem prošla za docela jako relativně krátkou dobu. Díky tomu covidu, musím to říct vlastně takhle, protože manžel se synem odstěhovali ke tchýni, aby nechytili ten covid taky. A já měla tím pádem vlastně jakoby prostor na toto hodně studovat a v tu dobu byl můj syn takovej, že když jsem otevřela počítač, tak hrozně chtěl něco mačkat a nemohla jsem se na to úplně soustředit a mě vlastně strašně pomohlo, že jsem mohla x dní po sobě intenzivně se věnovat tomu kurzu a nic jsem nezapomněla. Mhm. Já jsem zase hrozná dělat si poznámky. Pokud si někdo umí dělat poznámky, tak to klidně, to je právě super, že je to ten benefit, že si to můžete dostáhnout na hrozně dlouho, ale já to neumím, jsem líná na to si je psát. Takže jsem využila jako toho covidu a pak jsem se vlastně zúčastnila challenge a super bylo, že už to tady jakoby lidi ve městě věděli, že to dělám a věděli, že tu práci dělám dobře a tím, že vlastně jsem se v té grafice vždycky pohybovala skrz nějaký svoje hobby, tak jsem byla vlastně zbavená takového toho třeba dvouměsíčního zkoušení si v kanvě, protože v té už jsem pracovala. No a začali mě chtít a začali si to mezi sebou říkat a já už vlastně během toho prvního měsíce jsem, to ukážu, jsem teda vlastně splnila tu challenge na ty 3 000 euro, na což jsem byla hrozně vlastně hrdá. Já jsem se ptala manžela před tou výzvou, nebo řekla jsem mu, že se toho chci zúčastnit a jestli to se mnou vydrží. Protože jsem věděla, že tomu budu chtít dát fakt jako hodně a ne pro tu trofej, ale proto, jestli to opravdu jako dokážu. Vlastně i ten tlak, protože to je součástí podnikání, i ten tlak, jestli dokážu zvládnout a jestli těm klientům opravdu dokážu dát, co chtějí. A on to nakonec nebyl takový tlak, i když jako takhle. S klientama je to vždycky trošku tlak, to práce s lidmi, ale bylo to vlastně teď zpětně. Tím, že jsem v tom byla nová, tak to bylo takový hektičtější. Teď už vlastně dosáhnout těch peněz není pro mě zas taková potíž, jako to bylo v tom prvním měsíci, protože jak je pro vás všechno nový, tak se na všechno soustředíte mnohem díl, což je správný samozřejmě, abyste neudělali žádné chyby. A někoho by to mohlo i třeba vystrašit, ale vůbec se nebojte, protože jakmile si ty procesy zajedete, tak to uděláte za polovinu času. Všechno tu práci tady. Super, že si mi zodpovedala viacero otázok takto v jednej. Čiže vieme aj ten zlom, kedy si sa rozhodol vlastne zmeniť. Čiže ten natlak od šéfa si nechcela. Potom materská, čiže bola si v podstate mamička na materskej, ktorá sa Mhm. rozhodla využiť ten čas na materskej skvele. Urobila si kurz a dokonca vieme, ako si dosiahla vlastne pekný výsledok. Bolo to vlastne tých 3 000 eur za mesiac. Viem, že to bolo tuším niečo cez, samozrejme, lebo my to kontrolujeme, nie je to takéto faktúry si posielala a, a potom vlastne posielame takúto trofej. Ja sa vždy poteším, keď posielame tú veľkú trofej, že sa to naozaj podarilo a že sa to dá, že to reálne. A je super, že si povedal, že teraz je oveľa jednoduchšie získať tie peniaze ako vtedy, čo je veľmi hlboká myšlienka, lebo to znamená, že nie je to vždy také ťažké ako na začiatku, čo vlastne my stále hovoríme, ale na začiatku sa to ťažko verí tomuto, lebo na začiatku venujete ten 100% fokus hľadaniu tých klientov, čo vlastne nie je vaša hlavná náplň práce, samozrejme. Ale potom sa to teda zmení a ako teraz funguješ? Máš krátkodobých klientov alebo dlhodobých klientov, alebo aký štýl práce teraz máš? Co se týká klientů na sociální sítě, tak tam mám dlouhodobý klienty a někteří jsou jenom sezónní, což znamená, že v létě mám více práce než po té letní sezóně. Třeba food truck, tak tam je to jednoznačný, že to je jenom od jara do podzima. Mhm. A díky ale těmto klientům se na mě dostali i klienti větší, kteří mě potkali právě, nebo poptali právě, protože viděli moji práci a ty mám celoroční, stálý. Nechtěla jsem, furt trošku zvažuji, jestli navázat spolupráci i s nějakou jako větší agenturou, který budu muset věnovat víc času, protože nejsem ten typ, který by chtěl být na telefonu 24/7 a případně něco řešit. Chci mít prostě nějaký dny volný, chci si říct, od čtvrtka do neděle jdu na chalupu a nechci pracovat. Ano, samozřejmě vždycky je třeba
hlídám si, jestli ten post vyšel, jestli mi tam prostě automatizace neudělala nějakou chybu, takže ano, podívám se na tu svoji práci i během toho svého volna, ale to jsou minuty, nejsou to hodiny. A to je strašně důležitý říct, že a navíc mě to teda baví, takže to, že je to součástí mýho osobního života, je vlastně mě tak jako neštve, jako když jsem na svý dovolený řešila nějakou pracovní záležitost od šéf. To mě štvalo. Jasné. Tak teraz je to tvoje, vieš. Tak to je menej. Dobre, a keď sa vrátime k tomu challenge, tak bol ten mesiac náročný, ako vieme, tak si vlastne už o tom upovedomila teda aj svojho manžela, ale je dobre povedať, že je to iba mesiac, je to krátka doba. Kde sa ti teda najviac podarilo vtedy nájsť tých klientov, keď si potrebovala vlastne získať tú trofej, alebo chcela si ju získať, tak čo ti najviac pomohlo? Já musím říct, že jsem byla hrozně pečlivá ve všem, co jste vlastně radili. Já jsem nevynechala vlastně jediný krok. Co se týká různých pracovních portálů, tak jsem si je uložila do záložek na svém internetovém prohlížeči, kdybych náhodou ty klienty neměla, abych na ty portály mohla kdykoliv ještě v budoucnu prostě jít a zadat tam to, co jste mě naučili v kurzu. Nicméně, já jsem si založila LinkedIn, založila jsem si, přihlásila jsem se do spoustu facebookových skupin a dávala jsem práci na svůj Instagram a na Instagram jednoho klienta, který to byl právě ten food truck, který přišel hrozně jako rychle a a tam už vlastně jsem vytvářela si svoje portfolio. No a pak mě poptali vlastně přes LinkedIn, který jsem měla díky své práci založený jako už před několika lety, takže pro mě vybudovat si tu historii tam nebylo tak jako obtížný, ale stejně jsem dělala všechno, co jste poradili, přidávala jsem si vlastně nebo takhle, kontaktovala jsem lidi, kteří by mohli mít zájem, abych si objevovala v těch kruzích a všechny ty kroky mi opravdu pomohly a bylo vědět, že mě začali kontaktovat klienti. Teď, když to nedělám, nejsem v tom tak aktivní, protože to tak nepotřebuju, tak to ustalo. Takže tady je jednoznačný, že to, co vy radíte, opravdu jako funguje. Super. To je veľmi dôležité pre tých, kto sa pýta, že či to naozaj funguje. Áno, funguje to, máme tu dôkaz, to som rada, že to niekto povedal takto z reality. Čiže ty si našla potom tých klientov, získala si teda trofej za 3 000 eur. A teraz otázka, ostali ti tí klienti, ostala ti minimálne tá úroveň zárobku, alebo to bolo také, že zarobila som si za ten mesiac a opäť som spadla tam, kde som bola? Nespadla jsem, jako vlastně za prvý, žádný klient ode mě neodešel. Máme je do teďka. Teď zrovna třeba v tom futraku máme sezónní pauzu, ale už máme potvrzený, že se spolu uvidíme na další sezónu a dokonce jsme navázali i jako jiný spolupráce. Takže prostě vlastně všechno mi dávalo hrozný smysl najednou, že to byl fakt správný krok a vlastně první měsíc jsem odevzdávala s tím, že jsem říkala, jo, takovýhle peníze jsem chtěla vždycky vydělat, ale dobrý, tak se mi to povedlo první měsíc a teď už to tak horký nebude. Ale vlastně tím, že ty klienty mám jako stále a i jsem zjistila, že mám když si to pak všechno sedlo, že mám i jako spoustu volného času a že teda ještě chci vydělávat, nebo takhle, chci ho jako trávit nějakou tvůrčí činností jako dál, tak to mi dávalo možnost vydělávat si ještě další peníze. Takže vlastně rozhodně jsem nespadla. Držím si to. Dobre, a minimálne na tej úrovni, alebo ešte vyššie, čo je super. Jak kdy, ale přesně, minimálně tak. No, ak to máš porovnať s predchádzajúcou prácou, kde si reálne pracovala, je to na tej úrovni, alebo si vyššie? V žádném případě. Vlastně jsem několikanásobně výš. No, takže to malo zmysel. No a už ti nikto nehovorí, že sa máš ísť zaúčkovať, keď ty momentálne nechceš. Super, paráda. Pozriem sa, akú mám tu otázku na teba. Čiže, čo sa týka momentálneho života tvojho, čiže ten freelancering, lebo v podstate si teraz taký freelancer, pracuješ na voľnej nohe, popri tom si teda ešte na materskej, na rodičovskej dovolenke, lebo máš dvojročného synčeka. Čiže ako vyzerá teraz vlastne ten tvoj život, ako máš ten nastavený work-life balance?
hrozně dlouho trvalo, než si to sedlo vlastně u nás doma, než vlastně ta trofej může za to, že si to sedlo. Protože manžel viděl, že to má smysl. Ono takhle. Je strašně moc kurzů, který prostě opravdu smysl nemají a člověk vyhodí peníze. To je podle mě ten důvod, proč třeba, nebo takhle, myslím, že vy byste mohli mít i mnohem víc vlastně klientů, ale furt tady vládne takový ten obecný strach nad tím, jestli ten kurz je relevantní nebo není. Já jako osobně můžu říct, že je. A fakt, jestli to někdo dělá stejně jako já, že posloucháte ty podcasty od podcastu, abyste si udělali nějaký přehled a uslyšíte tenhle díl, tak bych byla ráda, abyste věděli, že opravdu to jde. Někdy jsem měla třeba od holek, i jako jsem slyšela u tebe, no, že to jako dost dlouho trvá než třeba mě, než je můj příběh, ale myslím si, že já jsem do toho fakt jako kopla, že jsem byla hodně odhodlaná a že je to vždycky jenom na nás, kolik tomu dáme, tak to se nám pak vrátí. A jestli to prostě budete vlastně naslouchat, co Kristýnka s manželem říká, tak se to jako opravdu povede. Není vlastně jiná cesta, nebo já to tak nevidím, protože jakmile jsem to všechno poslouchala, mě to prostě změnilo život a já to můžu doporučit opravdu všem u vás si projít kurzem. Veľmi radi počujeme. V podstate si bola úplne bežný človek, ktorý tiež nič nemal špeciálne, ako si ostatní myslia. Iba by som povedala, že máš iné oproti ostatným práve to odhodlanie, že neexistuje iná cesta, iba tá a neexistuje, že buď alebo, proste vyjde to a hotovo. A práve o tom nastavení, že prečo to niekomu vyjde a niekomu nie. Tak myslím si, že za to ten program nemôže, lebo obidvaja, alebo teda všetci ste dostali rovnaký návod, len niekto ho využil lepšie a niekto horšie. Hm. Takže a to je asi ten taký rozdiel, ale super, že sme to vlastne teraz takto si potvrdili. Tak, Mhm. ako teraz vyzerá váš work-life balance? Ako to zvládate doma? Že když si to pak všechno sedlo, tak jsme to začali dělat tak, že já mám vlastně volný dopoledne na práci, když teda pracuji, když mám pracovní den, tak mám volné dopoledne s tím, že manžel teda je taky podnikatel a jezdí ke svým rodičům do kanceláře, kam si veme i syna a tak nějak se to všechno sešlo, že jeho maminka minulý rok šla do důchodu, takže nám tam jako pomáhá s tím beníkem, pak ho tam uspí a ke mně vlastně jede syn po spinkání a jsem s ním já. Teď jsme ho přihlásili do školky, ale jenom třeba na 1, 2 dny v týdnu do obídka, aby byl i mezi dětma a nejenom vlastně tam v tom prostředí. No a nějak nám to takhle vyhovuje a hlavně, když vidíme, jak si můžeme vlastně jakoby vydělat opravdu jako hezký peníze, a nejde jenom o peníze, ale o nějaké naše životní cíle a hodnoty, kterým bychom rádi došli, tak nám to takhle dává smysl. A samozřejmě, že mě xkrát napadlo, jestli třeba nejsem špatná máma, když se prostě jako půl dne věnuju práci a, a ne tomu Beníkovi, ale teď to vlastně děláme pro ty děti, že jo, aby my jsme teď ještě s manželem v relativně malém bytě a všechny místnosti jsou průchozí a opravdu bychom jednou chtěli i pro toho syna, aby měl svůj vlastní pokojíček a proto musíme prostě makat, aby jsme si mohli plnit naše sny. Takže je pravda, že to odhodlání u mě dělalo fakt hodně. Chtěla jsem to, protože jsem se strašně chtěla posunout. A mě píšou občas holky, který vlastně spekulují o tom, jestli si koupit váš kurz a narazili na to, že já jsem si vydělala jako, že jsem si dokázala získat tu trofej. Fakt se mi to stalo třeba už 3x, 4x, že mi takhle napsali a že chtěli jako radu. A já jsem jim vždycky jenom poradila, běžte do toho a fakt poslouchejte a dělejte, co prostě Kristinka s manželem radí, protože to je ten návod. Jakmile budu něco jako přeskakovat, že mě to nebaví, tak jasně, klidně, jestli vás to nebaví, tak si to odsuňte na den, až prostě budete mít pocit, že vás to bude bavit, ale nepřeskakujte to, protože někdy se to zdá jako banalita, ale jsou to důležitý kroky, všechny, které vás dovedou k tomu vysněnému cíli. A když to nebudete dělat a nebude vám to fungovat, tak je to strašně demotivující. Presne tak. Už len ten kurz je taká dosť skratka a nedá sa ešte aj v skratke urobiť ďalšie skratky, aby to potom fungovalo. Takže
Pretože všetko sa dá dosiahnuť napríklad aj bez kurzu a naozaj ten kurz je doslova taká skratka, hej, ktorá proste, Mhm. ja to tak nazývam, že nemusíš ísť na pešo, ale nastúpíš na rýchlik a proste ten ťa dovezie tam. Prišla by si tam aj na pešo, ale proste niekoľko tisíc ľudí by ťa predbehlo. Ale v tom rýchliku už proste tú skratku nevieš urobiť. Proste musíš tam ísť až do cieľa. Takže neoplatí sa to. No, zbytočne nechápem. Určitě. Tak. Dobre, máš nejaký konkrétny úspech alebo projekt, na ktorý si hrdá a chcela by si sa o ňom podeliť? No, vlastně možná jo. Mm. Když jsem se vdávala, tak jsme poptali tady lokální bistro, který má teda náš známý, který prostě milujeme s manželem strašně moc, to jejich jídlo milujeme, zbožňujeme a oni nám dělali teda tu svatební hostinu. Už to jsem považovala za úspěch. A pak jsem začala dělat vlastně sociální sítě a zjistila jsem, že jim to úplně když jsem se tam občas koukla, že jim to úplně vlastně nefunguje, že teď už mám věci, jako díky kterým bych to mohla vyladit. Ale nikdy jsem za nima nešla a neřekla jsem jim, hele, pojďte to dělat ke mně. Nějak jsem si budovala své portfolio, klienti přicházeli díky vám, díky tomu, že jsem prostě si dělala to, co bylo řečeno, takže jsem neměla tu potřebu chodit a sama oslovovat. Ale co bylo největší potěšení teda bylo, když vlastně oni přišli za mnou. Oni přišli za mnou, že vlastně viděli můj práci, líbilo se jim to, viděli, že to má smysl a tak odvolali teda svého social media manažera, nebo já nevím, jestli to byl vůbec manažer, on to byl docela mladý kluk, který se tomu podle mě věnoval tak jako okrajově, neprošel si asi žádným kurzem, spíš to bylo tak jako, že budu dělat sociální sítě a budu vydělávat hodně peněz, což je hezká myšlenka, ale bez těch dovedností prostě to nejde, aby se ty klienty posouvaly. Takže mě pak oslovili a teď to pro ně dělám já a i když třeba dělám větší klienty za víc peněz, tak tohle je taková moje srdcovka, kterou jsem ráda, že dělám. Joj, tak to je veľmi pekné. A vidíš, že to teraz presne úplne funguje, že ty si to sama pritiahla, ani si tam nemusela ísť. Oni nakoniec prišli sami za tebou, takže to je Mhm. úžasné. Úžasné. No a ešte, ak sa vrátime vlastne do nášho kurzu, do našej akadémie, tak keby si mala vypichnúť takú jednu vec, ktorá ti možno najviac pomohla na tvojej ceste z toho kurzu, tak čo by to bolo? Ono už je to docela dlouho, Hm? ale ty brďo, tam jako 100% tam byl nějaký zlomový bod, ale nevím, nevím úplně, kde to bylo. Myslím si, že jako takhle, za mě určitě nejvíc mi dal první modul, protože ten je hodně o tom poznávání, o těch vědomostech, o tom, že nasáváme nové informace Mhm. a z toho jsem byla nadšená, Mhm. že jsem toho dostala tolik. Mimochodem, ten kurz je podle mě, já bych si ho koupila znova klidně jako za dvakrát takovou cenu, protože tu hodnotu prostě má. No má, ak si dokážeš zarobiť v priebehu prvého mesiaca 3 000 eur, tak nejaká tá To hodnota mi to predtým. vrátí prostě No, několikrát, jasně. presne tak. O, vlastne, hej, o koľko to je vlastne, odkedy si odišla od nás z našej akadémie, odkedy si ju úspešne ukončila? Já myslím, že to bude třeba 3/4 roku. Tak ten čas letí. No, No, myslím tak. si, že to bude 3/4 roku. Mhm. Mhm. No a aké by si dala rady ľuďom, ktorí rozmýšľajú nad zmenou kariéry, ale váhajú spraviť nejaký krok. Čiže iba rozmýšľajú, že by možno niečo zmenili v našom živote, vo svojom živote, ale váhajú. Tak čo by si im povedala? Ať neváhají. Jestli to cítí, musí to cítit hlavně. Jestli to prostě cítíte, že tu změnu chcete a není to jenom takový, že se vám prostě dneska se mi nechce do práce, to máme všichni, samozřejmě, to máme všichni. Ale jestli to cítíte, že to dokážete, že to chcete dokázat, tak do toho běžte. A vždycky si dělejte jako rešerši tady těch třeba kurzů, tak jako si zkoumáte školy, tak si prostě zkoumejte kurzy. A za mě tohle byla nejlepší volba, kterou jsem mohla udělat na ten start. A zopakuju to, co jsme říkali u mě v podcastu. Nedalo mi to jenom to, jak se starat o sociální sítě, ale i to, jak podnikat, vlastně, jak dělat ty faktury. Měli jsme tam k dispozici i smlouvy v češtině, ve slovenštině.
různý materiály, vlastně vy jste tam i zmiňovali, že maminky na mateřský jsou osvobozený od odvodů. Takže já si myslím, že se dozvíte mnohem víc informací než o podnikání samotným, což podle mě takhle komplexní kurzy za mnohem vyšší ceny prostě nejsou. Na českém trhu určitě ne. Pod to bych se podepsala. Takže za mě tohle byla opravdu nejlepší možná volba. A Dobre. nebojte se toho. Ďalšiu otázku mám, či teda by si odporúčal niekomu náš kurz, takže už sa ťa to nebudem pýtať, lebo je očividné, že si bola spokojná, nás to veľmi teší a tešíme sa, že je tu ďalší človek, ktorému to reálne zmenilo život a prinieslo naozaj, že úplne že nový život a nový pohľad, čo sa úplne tomu tešíme. Ak sa pozrieme ale na tvoju budúcnosť ako freelancer, ako podnikateľ, Mhm. tak aké máš plány a ciele, čo by si chcela? To je zajímavá otázka. Pravdou je, že já se trošku bojím vlastně umělé inteligence, co to s tím světem vlastně udělá. Takže plánovat v roce 2024 je vlastně skoro nemožný. Ale snažím se udržet nějaký krok vlastně s umělou inteligencí. Snažím se, i když ne ve všem, nebo takhle, jak ráda si tvořím věci sama, takže prostě nezadávám všechno umělé inteligenci, aby to udělala za mě. Uh, ale samozřejmě je to velký pomocník jako času a v našem oboru je, myslím si, že dost nezbytný, aby jsme se drželi nějaký všeobecný přehled o tom, jak se to vyvíjí. Takže pohled do budoucna. Doufám, že budu moct podnikat i za dalších 10 let, že vlastně budu podnikat budu stále takhle šťastná, budu vydělávat aspoň podobné peníze, jako se mi podařilo vydělávat díky vám. A doufám, že sem nepřiletí žádný UFO, který mi tady ten plán zhatí. To mi teraz hneď aj napadla otázka ďalšia, že síce zarábaš už pekné peniaze, nechodíš do práce, základná otázka je, si šťastná? Uh, takhle, co si myslíš? Já si myslím, že Ja si myslím, že je to viac než očividné, tí, ktorí nás pozerajú aj cez video, a myslím si, že je aj počuť ten úsmev od ucha k uchu a tie nádherné jamky, aké máš, že sú tam stále, non-stop. děkuji, já se za ně vždycky stydím. Pôsobíš naozaj veľmi šťastne, preto som sa ťa to opýtala a čakala som, že čo teda odpovieš, ale Vtipný je, že mě to říkají i moji klienti. Já s nimi jdu na schůzku a oni vždycky, ježiš, na tobě je vidět, jak ty jsi teď strašně jako spokojená, to z tebe nikdy nešlo. A jako pravdu je, že já říkám, jo, já jsem, mě to fakt strašně naplňuje a to, že si ten čas organizuju sama, což teda má i svoje mouchy. Samozřejmě, kdybych chtěla prokrastinovat, tak můžu prokrastinovat, ale snažím se to nedělat. Tak to mě všechno strašně baví a naplňuje a kdybych prostě si jako neprošla vaším kurzem, prošla si jiným a pak dalším, abych měla ty informace celiství, tak asi takhle šťastná nejsem. Budu vyčerpaná z toho, že mi to nefunguje a nebo jo, třeba samozřejmě, ale za delší čas než s váma. Takže já jsem opravdu, jsem strašně jako šťastná. Znova to musím říct, že jsem si tím prošla. Jsem vaše velká faninka od té doby. dobre. Protože mi to opravdu jako posunulo život hrozně. To nás veľmi teší, ja to veľmi rada počujem, že je to naozaj takáto realita. A o to viac, keď tak vlastne sa reálne vidím s takým človekom a nečítam si iba správy, ktoré nám posílate, ale reálne sa môžeme aj takto porozprávať. A cítim to, že to ten človek vyžaruje, že naozaj sa mu zmenil ten život. A urobila by si niečo inak, ak sa spätne pozrieš? Jako s vámi, jestli bych se rozhodla jinak? Možno aj s nami, aj s celým tým tvojim životom, ako teraz Procesem. vyzerá. Mhm. No, asi ne. Já jsem totiž ráda, že jsem nazbírala všechny ty zkušenosti. Já jsem vlastně ve finále ráda, že jsem si prošla i tou nepříjemnou zkušeností v té práci, protože to je jedna z věcí, která mě opravdu donutila si v té hlavě neříkat buď a nebo jako mám do toho jít, mám poslouchat své vnitřní já. Prostě jsem si řekla, jo, já to zkusím, jdu do toho. Teď na té mateřský mám i tu šanci, že nemusím dávat ty odvody. A ono to vyšlo. Čo je super. To je tá najlepšia možnosť, ktorá vyšla. Perfektné. Ak máš nejakú myšlienku, ktorú by si chcela zdeliť poslucháčom,
ktorá v nich možno tak zarezonuje, keď si vypnú tento podcast, aby mohli nad ňou rozmýšľať ešte možno celý večer, tak aká by to bola? Uh, to je otázka. Nevím, jestli teď úplně narychlo takhle vymyslím něco, ale možná, že jestli jako v nich něco leží a měli už třeba v dětství nějaký ambice něco jako dokázat, tak ať už je to cokoliv, teď se trošku i odvážu jako od vás, aby to nevypadalo, že vás tady propakuju, že jsem za to zaplacená. Nejsem. Ať už je to cokoliv. Jestli chcete být astronaut, prostě běžte si zatím. Protože jestli to cítíte vevnitř u sebe, tak to prostě dokážete, když tomu dáte hodně. To si myslím, že potřebuje slyšet každý, kdo je na nějaký tým misce vah toho, jestli se vzdát svých jistot a nebo ne. To si veľmi pekne povedala, pretože život máme iba jeden a žiadny ďalší pokus nedostaneme, takže že skúšajme teraz, kým sme tu. Dobre, ja si myslím, že sme to stihli za relatívne krátky čas. Myslím si, že bolo tu strašne veľa informácií. Odkazy na tvoje sociálne siete, weby a neviem čo všetko nájdete dole v popise, v podcaste. Pozrite si Ľudku, pozrite si jej prácu, jej cestu, sledujte, ako sa jej ďalej darí. Ja ti Ráda. držím palce. Ja ti držím palce, aby sa naďalej darilo. Som rada, že ostávaš ďalej v našej komunite, pretože nikdy nikto neodchádza, ale ostáva a teraz si už ty tá skúsená, ktorá môže opäť radiť tým menej skúseným. Som rada, Bych nechala na tobě. ale také, vieš, ľudia si radi vypočujú aj takýchto reálnych ľudí, takže No, jako ráda řeknu nějaký svůj příběh, ale myslím si, že rady na sociální sítě, tam na tom správném místě seš ty. ďakujem. Ďakujem, to rada počujem. Držíme palce teda, aby sa ďalej darilo. Iná možnosť nie je. Máš to vo svojich rukách. Takže tak, my sa tešíme na ďalší podcast, na ďalších ľudí, ktorí tu prídu. Tebe držím palce, vám ostatným, ktorí nás počúvajú, tiež držím palce, nech sa rozhodnete vo svojom živote tak, aby ste s tým boli vy OK a aby ste nikdy neľutovali, že ste niečo neskúsili, aj keď ste mohli. Takže prajeme vám ešte krásny deň a vidíme sa pri ďalšej časti nášho podcastu. Ahojte. Děkuji za pozvání, mějte se krásně. Ďakujem, že ste si vypočuli dnešný podcast. Ak vás bavil, nezabudnite sa prihlásiť k odberu a sledovať ma na sociálnych sieťach. Vaša podpora pre mňa veľa znamená a teším sa na ďalšie stretnutie v budúcich epizódach.